A teďka otevřená diskuze, pan Kolouch je připraven. Dám možnost zeptat se účastníkům, zde ještě stále přítomným. Ano? Můžete, ale nahráváme to. Já jsem povinna vám zopakovat, že probíhá záznam. Dones paní mikrofon, prosím. Smlouvy o pronájmu bytu. Tam je pronajímatel a nájemce, kde se uvádějí teda určitá data. Jak s tím zacházet? Jestli do té smlouvy umístit třeba nějakou klauzuli, jak s těma datama bude zacházena jak na straně pronajímatele, tak na straně nájemce? To mě teda velmi zajímá. Jasně. Ta otázka je, jestli ta smlouva je pouze mezi vámi dvěma, nebo se bavíme o tom, že máme někde správce domu, který, nebo sdružení. Mezi vámi dvěma, tak samozřejmě bych upozornil na to, že v té smlouvě jsou osobní údaje, že si je nemají zneužívat, nemá s nimi nikak jak nakládat. Nicméně nedomnívám se, že v tenhle případ by do téhle oblasti zasahoval GDPR, protože je to zpracování osobních údajů pro vaše soukromé účely, viz ten telefon a tak dále. Pokud je to takhle jenom dvoustranná smlouva. Ale problémy nastanou v momentě, kdy je třeba sdružení nájemníků nebo sdružení vlastníků bytu, kde už máte mailingový list, který zpracováváte, něco s ním děláte, rozesíláte zprávy, informace. Tam už by mělo být vymezení těch pravidel. Tak myslím, že pan Bartošek chce ještě něco dodat? Ne, ani ne, ale chtěl jsem říct, že z mého pohledu se toho GDPR tohoto moc ani netýká, to není organizace a podobně. Samozřejmě vy musíte dodržovat obecné zákony o tom, jako ve smyslu, že nemůžete dehonestovat toho protihráče a zveřejňovat údaje, které se ho nepřeje, ale jinak, že byste museli kolem toho dělat nějaké brikule, to si nemyslím. Tak děkuji za dotaz i za odpověď, nevymažeme to. Další dotazy? Děkuji. Hovořte. Ne, za vámi pán váš má mikrofon, má přednost. Kdo má mikrofon, ten mluví. Jedná se mi o zpracování osobních údajů našich absolventů, zejména třeba zaměstnání, který zastávají. Jaký by mohl být právní základ pro takové zpracování? Je vyžadován souhlas, anebo to může být oprávněný zájem univerzity? Vy jste říkal bývalí zaměstnanci. Ne, absolventi. Studenti. Absolventi. Vy po celém tom maratonu chcete, aby jsme vymýšleli takovýhle skvělý legální důvody. To nejjednodušší cestou je, že požádáte o souhlas, že budete zpracovávat třeba a profilovat, kam vaše škola nejlíp uplatňuje absolventy. Což si dovedu představit a ten souhlas je tou nejjednodušší cestou. Kdybych měl hledat legální důvod pro to, proč byste je měli mít, zákon mi to nepodpoří, oprávněný zájem správce. Počkej, já si myslím, ale že některé základní osobní údaje o bývalých absolventech ta škola mít musí, protože musí dokladovat, že ten člověk tam opravdu studoval, že mu byl udělen titul. To je něco jiného. Ale já bych možná jenom doplnil, já bych vás zase odkázal na ten Brandisův projekt, kde máte svého určitě taky zástupce, tam vznesete ty dotazy a oni nepochybně tyhle ty věci řeší. Ale co mám ty informace z toho, jak to tam probíhá, tak se trošičku obávám, že u těch absolventů bude těžko najít nějaký jiný právní důvod než souhlas. Tam jako moc jako legislativa v tomhle tom jako škole nebude dávat jako právní. I v případě, že jsme soukromá univerzita? To je úplně jedno. Jestli jsem ten váš dotaz pochopil, absolvent skončil a vy profilujete, kde dál pracuje, kam přišel do zaměstnání, to znamená, zpracováváte o něm další osobní údaje, které nevsouvisely se zákonem o vysokých školách, kde jste je zpracovávali legálně a nabalujete na to další informace. A já se marně snažím najít ten jiný legální důvod, kromě souhlasu, případně smlouvy, který s ním uzavíráte, pro to, abyste tohle dál do budoucna mohl dělat. Tady ho v tenhle okamžik asi nevymyslím. Můžu o tom přemýšlet, ale nedávám to teďka. Dobře, děkuji. Prosím vás, předejte ten mikrofon pánovi před vámi. Děkuji. Tak, dobrý den. Já bych se chtěl zeptat možná pana Míška, když tedy prezentoval metodiku pro DPIA, jestli už podle té metodiky třeba nějaká ukázka vznikla, jestli jste vypracovali a jestli by případně nemohla být na tom projektovém úložišti třeba pro inspiraci. Děkuji. Pokud vím, tak ukázka zatím nevznikla. Myslím, že se probíhá nějaký dummy run na základě... Já to doplním, v současné době jako probíhá jaksi implementace nebo realizace DPIA pro oblast bezpečnostních systémů na Masarykově univerzitě a předpokládáme, že to samozřejmě jako dáme k dispozici jako příklad jaksi použití té DPIA v nějaké konkrétní oblasti.
Děkuji. Dáme šanci jednomu dotazu ze Slido. Potřebuje soukromá vysoká škola pověřence a DPIA? Pověřence ano, a potom, co jsem slyšel o DPI, rozhodně ano. Respektive potřebuju pre-DPI, abych zjistil, jestli budu potřebovat DPI. Pokud splníte podmínky DPI, ty, které tady byly vymezeny, budete ji potřebovat. Pověřence budete potřebovat určitě, protože jste vykonáváte veřejnou moc, minimálně v určité oblasti budete potřebovat. Tak, další dotaz z publika? Není, poprosím další dotaz ze Slido. Lze mít jako školka skupinu rodičů na Facebooku a sdílet fotky ze školkových akcí? Musíme mít s Facebookem smlouvu jako se zpracovatelem, nebo je i správcem dat? Jste magoři? Proč byste chtěli svoje děti dávat na Facebook? Já to chápu, že školka chce s rodičema sdílet akce ze společných akcí, vycházky, Halloween a různé věci. Tak do patřičných míst, ať si školka pronajme svůj web hosting a když už to potřebuje, tak ať si to prezentuje na svým portálu, což je třeba případ mojí školky, nicméně z GDPR by ta moje školka měla udělat to, že od nás získá souhlas a ideální způsob, jak já bych si to představoval, je, že k těm fotkám budou mít přístup jenom ty rodiči, to znamená, budou se nějak autentizovat. Když to všechno stáhnu na školku, školka bude muset mít ajťáka nebo pronajmout ajťáka, který se jim o to bude starat, na to nejsou prachy. Takže Facebook je nejjednodušší cesta, jak to udělat, protože všichni jsou na Facebooku a chtějí sdílet. Ne, nedělal bych to. Skutečně ne, protože jednak jsou tam fotky a ideálně, když jsou ty děti otagované a propojené s dalšíma věcma, najděte lepší řešení. Jo? To, že GDPR vstupuje v platnost, může mít pozitivní vliv v tom, že v některých případech se přestaneme chovat jako idioti. A tohle je případ, kdy se chováme jako idioti. A já jenom doplním, i kdybyste to dělali přes ten Facebook, tak rozhodně Facebook nebude v roli zpracovatele dat. Ten to nespustil, to se spustili vy. Vy budete zpracovatele. Správci. Tak, pardon, oni zpracovávají, ale správci. Facebook je zpracovatel, ale správce budete každopádně vy, pardon. Ale já bych tady každopádně teda apelovala na všechny rodiče, aby s aktivitami tohoto typu zacházeli jako se šafránem, protože to je právě ten moment, kdy těm dětem vlastně bez jejich možnosti to ovlivnit vytváříte tu digitální stopu, o které hovořil předtím pan Kolouch. Takže doporučuji zvažovat opravdu dobře, s jakou digitální stopou potom toho člověka v jeho 18 letech vypustit do života. Tak, další dotaz publika? Ne, tak budeme pokračovat ze Slido. Co s veřejnými archivy e-mailových konferencí? Může uživatel požádat o výmaz svých příspěvků v archivu? Žádat může. Žádat může o cokoliv, respektive bude moct žádat o cokoliv, je na vás, abyste našli oprávněný zájem, proč nebudete mazat. Mám nějakou konferenci, ve rámci té jsem potřeboval mít určité osoby a mám je tam zaznamená, že jsem je tam měl. To, co můžete dál udělat, je anonymizovat ten zbytek. Dobře, byl tady účastník. Tam jde o to, jak se k těm datům postavíte. Budete potřebovat 10 let zpátky všechny e-maily v té podobě, jaké byly v té konferenci, nebo vám stačí počet účastníků? Je to o vlastní analýze toho stavu a když dojdete k tomu, že nepotřebujete, tak není důvod držet ty osobní údaje v té podobě, v jaké byly. Tak a já k tomu přidám jako správce mailových konferencí a zástupce správce osobních údajů. Rozhodně to nevymažeme. Je to důležitá prerekvizita poskytování služby e-mailové konference, do které se můžou přihlásit respondenti. A nejsem ochotná jako správce přistoupit na to, že budu mazat některé konkrétní příspěvky, protože bych tím porušila celistvost té e-mailové konference, porušila bych tím celistvost a konzistenci probíhající diskuzí, mohla bych tím jiné respondenty uvést do nějakého nevýhodného světla, mohlo by dojít vlastně ke zkreslení těch proběhlých konverzací a výměny názorů, takže vlastně to, co jsem tady odvykládala, je podle mého názoru legitimní důvod pro to odmítnout takovýto požadavek subjektu údajů. Samozřejmě ale platí, že v okamžiku, kdy ten respondent se jde přihlašovat do takovéto e-mailové konference, musí být informován o tom, že ten archiv je veřejný a jakým způsobem vlastně je s tím archivem nakládáno a kdo má do něj právo přistupovat, což v tomto případě znamená kdokoliv. Tak, co na to právník?
Tam ta otázka je jenom, jestli nebudu mazat tu afiliaci, to znamená nebudu mazat, nebo respektive nebudu anonymizovat ten nick, nebudu mazat příspěvek, o tom se nebavím. Prostě zveřejnil jsem něco, dal jsem to tam svobodně, nicméně on požádá o výmaz, to znamená, já můžu udělat pseudonymizaci, nebo můžu říct, že tenhle nick byl označen za nick 000010 a prostě tak bude vedený. Tak, ty teď představuješ subjekta údajů, já budu nadále představovat správce, říkám ne, ale je možné, že se sejdeme u nějakého správního řízení u Úřadu pro ochranu osobních údajů. Jo, je to tak? Tak, další dotaz. Můžu použít Google Apps pro EduDrive pro sdílení údajů u zaměstnanců v rámci skupiny ekonomického oddělení? Já občas mám pocit, že magoříme, ale jasně, proč tam neposílat třeba všechny výplaty? Celé jako, organizace. Já to doplním. Já jsem se domluvil s kolegou Miškem, podobně jako jak zpracovali tu analýzu právní pro Microsoft Cloud, aby něco podobného udělali taky pro Google. V této chvíli země, a teďka já nejsem odborník, berte mě jako laika. Domnívám se, že Google je v dost odlišné situaci než Microsofti Cloud, kde mají školy uzavřené jako jasné smlouvy, které jasně řeknou ty pravidla. U toho Google se obávám, že v řadě případů prostě Google k tomu přistupuje. Co sem dáte, to jsou naše data, my si s nima děláme, co budeme chtít. Takže já osobně zatím, než mi právníci řeknou jinak, bych byl vůči Google velice, velice opatrný. Já to zkusím doplnit, oni jdou samozřejmě uzavřít smlouvy i s Googlem. A nic proti Googlu, posíláte tam šifrovaný data, posílejte je tam, ale tohle, jak to chápu, tak prostě použiju prostor, který mám a budu vytvářet konferenci, ve které budu sdílet data tak, jak jsou. To je podle mě cesta do pekel už jenom z pohledu bezpečnosti. Jo, já jenom také doplním, to, že ještě něco jako v souladu s právem neznamená, že to je dobrý nápad. Bych to jenom tak jako zhrnul. Jo, v kontextu toho Google, jako když jsem se předběžně koukal na to, jak Google má teď ty služby nastavený na ten G Suite, tak on o sobě hrozně tvrdí, že je jako úplně nejvíc GDPR compliant a samozřejmě je jasný, že firma téhle té velikosti jako si bude sakra dávat pozor na to, aby byla, ale pořád je to Google. Dobrý nápad. Jo, v tuhle chvíli třeba rozdíl mezi Microsoftem a Googlem je v tom, že Microsoft se zaručuje, že ta data budou na území Unie, že prostě budou ležet na serverech v Unii. Google nic takového nedělá, dělat nebude, spolíhá se na ten Privacy Shield, na ten, řekněme, v tuto chvíli legální metodu předávání osobních údajů do Spojených států vybraným společnostem, která je z velké, velmi pravděpodobně stejně děravá, jako byl předtím Safe Harbor, a jenom čeká na to, až ji Soudní dvůr Evropské unie shodí, což se možná stane dřív než později. Ale v tuto chvíli je legální, jako v tuto chvíli je Google prostě jako compliant. Jako, otázka, jestli to je dobrý nápad. Děkuji, mám z vás radost. Další rozumný právník se nám to hodí. Tak, další dotaz z publika? Z publika nic, ne? Tak... Musím jako lékař získat souhlas pacienta k vyúčtování zdravotní péče pojišťovně. Mou oblastní nerozhodně není zdravotnické právo. To znamená, podíval bych se, jak je to se zákonem vztahem vykazování lékařské činnosti. Pojišťovnám určitě bude existovat zákon o pojišťovnách o poskytování zdravotní péče. To znamená, pokud jste podepření zákonem, nepotřebujete souhlas. Ale jako čistě laicky, jako podle mě jako lékař nemá možnost, jako pokud chce, aby mu to byla péče proplacená, to nedat té pojišťovně. Jako jo? Takže tady jako si myslím, že není moc velký prostor, protože by to nemělo jít i bez souhlasu. Super. Česká pošta. Počkat, moment, mám tady dotaz z pléna. Já bych se možná zeptal. Ne, respektive chci jako nadhodit a omlouvám se, nebyl jsem tady na tom dopoledním bloku, takže když tak mě odkažte do špa. Mně hrozně přišlo v průběhu toho povídání, že vlastně říkáme, že GDPR nám tady jako ukládá 1000 nových věcí a že teď je to nelegální, protože GDPR. Příklad spolužáci. Co je na současném provozu spolužáku legální v kontextu GDPR? Jo, jakože ten... Ne, to, co bylo dopoledne, bylo rozhodně GDPR není špatný, není z mýho pohledu, to, co mi u GDPR vadí, jsou až někdy příliš široké meze a to souvisí i s e-privacy, kam až otevřu ty nůžky, co všechno je osobním údajem, co všechno budu sbírat, ale v finále to způsobí přesně to, co jste říkal, budu mít hromadu papíru, která mi podepře stůl, který mi podepře to, že budu v pohodě, budu GDPR, e-privacy, whatever compliance.
což mě z pohledu technického a normálního fungování světa trošičku rozsekává. Ale to je můj pohled. Jako nic proti GDPR, myslím si, že když budu rozumný subjekt údajů, budu chtít být vymazán, být změněn, tak naopak GDPR mi dává dostatek prostředků pro to, aby se tak stalo a můžu to žádat. To znamená, není nic černobílý, zejména u GDPR a e-privacy je to hodně šedý. A kam jsem mířil, tak právě pokud Seznam říká, že musí zavřít spolužáky, protože jsou nelegální v kontextu GDPR, tak jsou nelegální teď. Jsou. Jako... Svým způsobem budou, protože ten obsah, který tam je, jde mnohdy za hranici, ale to je jako většina služeb, která se u nás vyvíjela a vyvíjela se celosvětově. Seznam se nedostal zatím do pozice Google. Věřím, že v řadě svých aktivit se tam dostane viz to, že bude maskovat v hlavičce e-mailu celou cestu a ukáže jenom, je to za Seznamým natem. Je to vývoj. V pořádku. Děkuji. Tak, je na řadě Slido. Česká pošta. Česká pošta. Je nějaký zákon na Českou poštu? Určitě bude o provozování České pošty a doručovacích služeb, to znamená, v momentě, kdy vy to předáte České poště, tak si ji nebudete zavazovat jako zpracovatele a nebudete řešit, jestli ona neporušila, ale ona sama o sobě bude muset dodržovat GDPR, to znamená, bude si muset nastavit vnitřní bezpečnostní pravidla. Musím mít takhle lékař pověřence, domnívám se, že ne, protože nebudete zpracovat rozsáhle zpracováváte citlivé osobní údaje, abyste museli mít pověřence pro ochranu osobních údajů. Na druhou stranu, v momentě, kdy budete nějaký menší lékařský ústav, kdy budete nemocnice, tak pověřence mít budete. No každopádně ta představa, že teďka při návštěvě lékaře člověk narazí na sestru lékaře a pověřence. Tam by mohlo dojít ke střetu zájmu, protože sestra bude placená lékařem, a když mu nebude dělat dobrého pověřence. Ještě jenom k tomu dotazu moc nerozumím, jako pokud jsem to dobře četl, že lékař, který nespracovává citlivé údaje, to si moc nedokáže představit. Informace o zdravotním stavu jsou citlivé osobní údaje. Tam myslím bylo, že zpracovává citlivé údaje, respektive podle GDPR zpracováváte zvláštní kategorii osobních údajů. Bacha na to. Můj pejsek je nemocný a já jako veterinář, ne že mám údaje o pejskovi, na ten kašlu na tuhle sekci, ale 100% jako veterinář budu mít údaje o každém majiteli toho pejska, budu tam mít telefonní číslo, e-mail a tomu majiteli možná budu volat častěji než ten lékař normální, protože ten veterinář za to bude mnohem víc honorovaný než ten lékař normálně. A teďka nic proti veterinářům ani normálním lékařům. Takže veterinář, sestra, pes a majitel. Čím dál líp. Uvědomuješ si, že je to furt streamovaný. No jasně, no. Jasně, já jenom jako to uvádím do praxe. Já vím, proč jsem nechtěl stream nakonec. Což říká GDPR na IoT, konkrétně přenosy dat bezdrátovými technologiemi na frekvencích odolných proti rušení, kdy data proudí mimo mou kontrolovanou síť. To není GDPR, tady se skutečně bavíme spíš o e-privacy, nicméně v momentě, kdy já budu mít věci IoT, které budou sbírat moje osobní údaje, což můžou sbírat celou řadu osobních údajů a budu je někam odesílat, tak to, kam je odesílají, ten vlastník té aplikace nebo ta osoba bude správcem té aplikace a bude se k těm osobním údajům muset chovat podle GDPR. Netuším, jestli jsem odpověděl na ten dotaz úplně přesně, když tak ho doleďte. Ale jinak GDPR jaksi je velice obecná norma, ta neřeší jako technické věci, jestli něco má být takhle nebo onak. Jako, ta řeší obecné principy. Čili jestli to šifrovaná, přenos nešifrovaný a podobně, to už je pak na vás. Dotaz publika? Vytvořil se mezi tím nějaký dotaz? Okay. Ne? Tak pokračujeme. Veřejné oznamkování žáka před tabulí spadá do osobních údajů. Je tedy toto v souladu s GDPR? Tohle je jedna z věcí, která je dostatečně nebo hodně probírána v souvislosti právě i s metodikou MŠMT, kde jsem slyšel opravdu spoustu stanovisek, včetně toho, že nemáte toho žáka veřejně hodnotit před tabulí, protože ten zbytek se dozví o něm osobní údaje a tak dál. A doporučuji si přečíst metodiku. Podle mého názoru tohle to nesouvisí ani tak s GDPR, jako s obecným blbnutím jako této společnosti. Tak.
Fotografie z konferencí a akcí odstranit před 25. z firemního portálu. Nemyslím si proč. Pokud jste zjistili legálním způsobem, pokud není vznesená námitka na to, že chce ta osoba být vymazána, stažena a podobně, tak bych to asi do té doby neřešil a zkusil bych, tak jak už tady několikrát bylo řečeno, trošičku méně blbnout a počkat. Navíc já bych řekl, že pokud se skutečně jedná, a patrně se ve většině případů jedná do skupinové fotografie, tam se na to dobře dá napasovat ta reportážní licence. Jiná věc je, pokud jde o konkrétní portrétní fotografie konkrétních jako osob, tam může potřeba být trošku opatrnější, ale u těch skupinových nemyslím si, že by bylo potřeba nějak něco dělat. Tak, stále žádný dotaz publika? Tak jedeme dál. Tenhle dotaz možná potřebuji trošičku dovysvětlit. Já jakožto správce zpracovám nebo mám záznam o činnostech, který stanoví, co dělám s osobními údaji. Jsou mezi zaměstnance zahrnuti běžní členové spolku, respektive či členové spolku, kteří přijdou s osobními údaji do styku? Já bych to přeskočila, protože ta otázka není jasná. Nerozumím, sorry. A jakou formou uložení je myšleno i mozkové uložení? Pokud jsou tady ti geniální lidi, kteří mají fotografickou paměť úplně na všechno, tak holce na ně GDPR nedostane, protože do té doby, dokud se vám nedostaneme do hlavy, pomocí implantátu vám ty data nevytáhneme, tak ne. Není otázka zajímavý podnět, ten zajímavý podnět, strašně moc díky za něj. Je to skutečně úžasný dopis Nightmare Letter, který když pošlete, přečetl jsem si ho teďka v průběhu, tak tím trošičku zavaříte správcům, protože jsou tam konkrétně postavené otázky a ten Nightmare Letter můžete docela hezky zužovat, ale pořád to vyagreguje tomu správci docela dost činnosti. Na druhou stranu, jestli chcete dělat takovýhle hezký pranky, tak pak bych se obával i toho, že ten správce po vás bude chtít náhradu za tu činnost, kterou on musel vynaložit, protože když zjistí, že je to prostě kopie Nightmare Letteru a že prostě prankujete a prankujete na řadě míst, tak už to nebude takové to, že skutečně se zajímám o své osobní údaje a nechci, aby byly kdekoliv zneužívány. Tak. Dotaz publika? Ne? Pořád ne. Dobře. Když tak vytrčte ruku pořádně. Když se vrátím k legitimním zájmům, je tedy možné obchodní newsletter s osobními údaji a tím spojené zpracovávat na základě oprávněného zájmu. Jasně, jedním z těch oprávněných zájmů je ten zpracování pro marketingové účely, tak jak bylo v té první části prezentace, tam jenom si dejte pozor, na základě čeho jste získali souhlas, jestli ten souhlas bude po 25. nadále platný, a nebo jestli ho budete muset aktualizovat. Mohou být záznamy o zpracování osobních údajů pouze v angličtině? Jednacím jazykem u nás je český jazyk. Dozorový úřad může asi za některých okolností připustit, aby ten záznam o činnostech byl v jiném jazyce než v češtině. Připustil bych zřejmě slovenštinu, protože tu bychom byli ještě schopni rozkousnout, nicméně se sám osobně domnívám, že by chtěli, aby byl záznam o zpracování osobních údajů veden v českém jazyce. Nicméně GDPR nepochybně nic takového neupravuje a mám pocit, že ani v adaptačním zákoně jsem nic neviděl, jako že by bylo něco o jazyku, v kterém musí být vedený jako záznam. Ale možná to vyplývá z nějakých jiných předpisů. Já bych zatím hledal to, že ty informace musí být srozumitelné, což GDPR říká. Jo, super. I ten záznam činností, já díky za hint, já jako subjekt údajů mám možnost vědět, co je o mě zpracováváno, jak je to zpracováváno, mám mít k tomu možnost přístup. To znamená tvrdit, že v angličtině je to pro mě srozumitelné, je blbost. To znamená ideální odpověď na to ne. Prostě musíte to dát jasně srozumitelně tomu subjektu údajů, pak vám z toho vyplyne, že záznam bude v češtině. Ale neznamená to, doufám, že se musí začít počešťovat úplně všechny systémy, co blokují takové ty technické identifikátory. Ne. Je možné počítat s překladem až on demand. Jasný. Bavme se o tom, že honeypot skutečně nebudeme překládat stylem mám medový hrnec a podobně. Jo, takže zůstaňme u toho, že technikálie zůstanou technikáliemi a nebudeme vytvářet něco jiného. A předchozí dotaz z Facebooka školka, ani kdyby to bylo v rámci uzavřené. Dělejte si, co chcete. Ne, jako lidi jsme skutečně hloupí, nepoučitelní. Prostě dnes a den, nebo za posledních 5 dní milion zpráv o tom, jak Facebookovi líkli data, nebo Marku Zuckerbergovi líkli na Facebooku data. Skoro 87 milionů uniklých účtů, jako je v pohodě, ale nemohl bych mít jako malou uzavřenou školkovou skupinku, anebo v rámci té malé školkové skupinky kamarádskou skupinku. Mějte si, co chcete.
akorát se chovejte rozumně. Co musí evidovat škola, která poskytuje svým žákům Wi-Fi? Je škola pak v pozici obdobné jako ISP? Je. I když poskytujete veřejnou Wi-Fi, tak pořád logujete a pořád logujete nějakým způsobem. Když vstoupí v platnost e-privacy, tak budou ty podmínky ještě přísnější. Doporučuji zkouknout tu prezentaci o e-privacy, která je na stránkách CESnetu. A v momentě, kdy se snažíte chovat jako rozumná škola, to znamená loguju, co se mi v síti děje, aby tam nedocházelo k anomálím, aby třeba studenti nepřišli a první věc, ty vole, jsem ve škole, terový připojení nebo gigový připojení, jasně, tak stahuju všechno, protože vy se máte chovat jako dobrý správce, tak budete logovat. Budete logovat, kdo se vám připojuje, kdo se vám připojuje jakým uživatelským účtem, to znamená, nebudete úplně open Wi-Fi, ale budete mít uživatelské účty, typicky příklad EduRoomu. A v momentě, kdy tohle logujete, tak už ani neřeším, jestli jste ISP, konektivity nebo služby nebo čehokoliv spadá na vás GDPR, protože máte nespochybnitelně osobní údaje, protože vy jste ten poslední, kdo dává připojení tomu konkrétnímu subjektu údajů. Nicméně bylo by dobré, aby škola žákům, kteří se s tím ocitnou v roli subjektu údajů, dala na vědomí, co loguje a za jakým účelem. Pomíním to, že v momentě, kdy mi ten žák přijde, tak ho seznámím. Chceš-li na konektivitu, tak o tobě sbíráme tyhle osobní údaje, sbíráme je z toho a toho důvodu, zacházíme s ním tím a tím způsobem, uchováváme je 6 měsíců, můžeme je předávat dalším subjektům, vys třeba právě v souladu se zákonem o elektronických komunikacích a tak dále. To je obecné vymezení jako GDPR. Tak děkuji. Dotaz publika. Máte jedinečnou poslední příležitost, teda myslím dneska poslední příležitost. Tak jsem pochopil, tak ne poslední příležitost. Ne, neujdeš se slzou foku. Pokud ne, tak já bych poprosila tady pana Koloucha a poté pana Bartoška, aby zkusili nějakou jako velmi stručnou, nějaké velmi stručné završení toho dnešního semináře z hlediska jejich jako postoje k GDPR a doporučení. Já to zkusím rozdělit. Pro mě jako pro koncového uživatele, pro subjekt údajů je GDPR něco, co mi vnáší jistotu do toho, že když se mnou bude zle zacházeno, tak mám možnost se někam obrátit a mám možnost řadu svých údajů uchovávat tak, jak mají být. Pro mě jako správce nebo osobu, která pracuje pro správce, to znamená neuvěřitelný balík práce, který jsme s Andreou začali v loňském roce, a je to o tom, že je to nepřetržitý proces, který nikdy neskončí. Začnete, vytvoříte nějaký principy, budete na nich pracovat a do tohohle procesu chtě nechtě budete muset zatáhnout lidi v rámci té organizace. Když se budeme bavit v oblasti IT, tak typicky ITáky, rozhodně právníky, rozhodně management firmy. A důležité je, abyste je spojili a vysvětlili jim, že i když to teďka jednou uděláte, tak prostě v tom procesu musíte pokračovat dál. Na druhou stranu nemá smysl vytvářet něco, co bude strašlivým způsobem nafouklé nebo přebastlené. Začněte od rozumného základu a na ten doplňujte a dostavujte. Tak děkuji a poprosím pana Bartoška. A co nám GDPR líbí nebo nelíbí, prostě je tady a nějak se s ním poprat musíme. Jako. Takže rozhodně jako podle mě není šťastný přístup jako to ignorovat a ono co nějak vyvrbí. Jako. Takže je potřeba se tím nějak zabývat, to je za A, ale za B neblbnout. Nenechat se zmasírovat tím tou šílenou panikou, která kolem toho je, těmi šíleně katastrofickými výklady, těmi alibistickými jako výklady, které někdo říká a musíme tohle. Ne, jako zkuste každý, a já říkám, vidím to sám na sobě, je to čím dál těžší, jako jo, prostě vždycky se zeptat, a co na to říká ten můj zdravý rozum. Je fakt tady tohleto nutné, aby jsme tady tohleto dělali? Takže zaměřte se na ty podstatné věci a neřešme prkotiny. Jo? Tak, já děkuju našim oběma odborníkům za povzbuzující závěrečné slova. Já se k ním přidávám, myslím si, že je potřeba neházet předtím GDPR poraženecky flintu do žita. Na druhou stranu nestahovala bych kalhoty, když broty ještě daleko. A chtěla bych povzbudit všechny, kteří se ještě třeba v rámci svých organizací tím GDPR buď nezačali vůbec zabývat, nebo mají pocit, že se jim zabývají málo. Nejpodstatnější je začít, nějakým způsobem se tím začít zabývat, udělat si představu o tom, jaké osobní informace, o jaké osobní údaje sbíráte, za jakým účelem, kdo k ním má přístup, potom se vlastně pídit, kde jsou uložené, jakým způsobem, jaké jsou účely toho zpracování a najít pro většinu těch osobních údajů
nějaký legitimní důvod, proč je zpracováváte a uchováváte a dobře zvažovat, kde je potřeba získat ty souhlasy. A potom samozřejmě dodržet tu informační linii, jak směrem k subjektům údajů, tak směrem do té firmy, poučit zaměstnance. A myslím si, že tohle to je v kostce takový jako hodně dobrý základ, s kterým se dá odstartovat. Takže já bych to už dneska uzavřela, poděkovala bych tímto všem přednášejícím za jejich vynikající prezentace, nasazení při diskuzích a obětavost, že tady s náma vydrželi tak dlouho. Děkuji také vám, účastníkům, za vaše podnětné dotazy. Doufám, že se tady příště zase sejdeme v hojném počtu a doufám, že tady tyhle ty akce jsou pro vás užitečné. Děkuji také technické podpoře organizátorům a jménem Sdružení CESnet se s vámi na této dnešní akci loučím a doufám, že brzy někde zase na viděnou.